Martine, tak jak by si nám zhodnotil dnešní utkání na Vltavíně? Oh, tak bylo to hlavně bojovný, žádná fotbalová asi krása pro fanouška. Takže za remízu, škoda, že jsme tam nedali nějakou tu šanci, ale musíme brát bod zvenku, je to furt plusový bod, takže dobrý. Jak se ti hrálo po té delší pauze? No, dá si říct, že dobře, ubránili jsme to na nulu, takže vzadu určitě spokojenost. Jak dlouho ještě prodloužíte v dalších zápasech Ludkovi Friedrichovi nulu na jeho kontě? No tak, my doufáme, že co nejdýl a že vepředu nám tam bude padat a že budeme vítězit furt, no?